Tropical Island. My jsme před pár dny byli na výletě v Tropical Islands v Německu, protože Ježíšek samozřejmě přinesl dětem poukaz na dvoudenní výlet. No tak jsme se teda rozhodli, že tam vyrazíme. Samozřejmě balím kamery, všechno, abych mohl natáčet, ale bylo to docela náročný, je to tam obrovský, takže nebyl moc čas to nějakým způsobem v průběhu toho výletu komentovat, takže jsem se rozhodl, že to komentuju teďka dodatečně. Takže to teda vemem úplně od začátku. Vlezu na stránky Tropical Islands, kouknu, jak to tam funguje, zarezervuju teda pobyt, včetně ubytování. Jsou tam různé možnosti, můžete tam jít jenom na jeden den a nespat tam, nebo si tam můžete zaplatit, že budete spát na pláži, nebo kdekoliv se tam spát dá, nebo si zaplatíte takový ten stan, co tam mají, a nebo tam mají i možnost hotelových pokojů. Tím, že jsme byli s malýma dětma, tak jsme si radši teda vzali ten hotelový pokoj. Co se týče cen, tak pro čtyřčlennou rodinu nás to vyšlo na 300 euro, kdy vlastně to zahrnuje vstup na dva dny, plus teda noc v tom hotelovém pokoji a snídaní. Funguje to tak, že vy si teda uděláte tu rezervaci, můžete tam přijet v 6 ráno, do hotelového pokoje vás ten čip, co máte na hodinkách, pustí ve 4 odpoledne a vy ten hotelový pokoj musíte opustit do 11 dopoledne dalšího dne, s tím, že ale v Tropical Islands můžete zůstat až do 1 hodiny do noci toho dne, co tam jste. Což jsme samozřejmě nezůstali, protože děti chodí kolem 8 hodiny spát. Tohle by bylo asi cenově teda ten pobyt s tím ubytováním, pak jsme tam samozřejmě utratili něco za jídlo, za žetony do takových těch autíček a člunů vodních a tak. Takže útrata nás vyšla na nějakých 150 euro. Z Prahy je to daleko zhruba 290 km, takže berme to, že to je teda 300 tam, 300 zpátky, dohromady 600 km, když budu brát, že naše auto žere 7 litrů a cena benzínu je v tuhle chvíli 30 korun, no tak nás to vyšlo na nějakých 1300 korun. Takže když si všechny tyhle částky sečteme dohromady, tak nás dvoudenní výlet do Tropical Islands, dva dospělí a dvě malí děti, vyšel na 13 000 korun. Samozřejmě ten rozpočet se dá omezit tím, že nebudete spát v tom hotelovém pokoji, budete spát na pláži, že si sebou uděláte nějaký sendviče a nebudete tam utrácet za jídlo, pak se samozřejmě dostanete na mnohem nižší částku. Když to teda vezmeme od začátku, takže. Ráno jsme vstali. Vyrazili jsme asi v 7 hodin, na poslední benzínový pumpě v Čechách, v Petrovicích jsme dotankovali plnou nádrž, přejeli jsme hranice a prakticky vlastně v Praze v Letňanech jsme najeli na D8 a až do toho Tropical Islands jedete po dálnici, furt po dálnici. V tom Německu pak si jedete a od dálnice je to asi 5 km, možná jiné. No takže jsme teda dorazili v 10:30 do cíle. Byla mlha, takže ta hala nebyla až tak vidět, ale je obrovská. Ze strategických důvodů jsme zvolili tam jet ve všední dny, takže jsme tam teda byli středa, čtvrtek, paráda. Jo, nějaký auta na tom parkovišti byly, ale vzhledem k tomu, že to pojme nějakých 6,5 tisíce lidí, tak jestli tam bylo 1500 lidí, tak to se tam ztratí v té obrovské hale hned, že jo. Bereme věci, držím v ruce GoPro, vejdem dovnitř a v oblečení, no okamžitě mě zalil pot, protože tam bylo vedro. Pak když jsem se kouknul na záběry z toho GoPra, tak vlastně hned jak jsme vešli dovnitř, tak to se hned zamlžilo. Co se týče plateb, tak my jsme si sebou vlastně nebrali vůbec žádný eura, nechtělo se mi chodit do směnárny, takže jsme si vzali pouze platební karty a ve finále s tou platební kartou se tam úplně vystačíte. U check-inu zaplatíte teda to ubytování s tím pobytem, potom všechno, co tam platíte, se platí na hodinky. A před odchodem jsou tam platební automaty, kde přiložíte čip, tam vám to ukáže částku, kterou jste utratili, vložíte kartu, zaplatíte a jediná věc, na co si dát pozor je, mají tam takový plastový kelímky s logem Tropical Islands
a vy když si do nich natočíte nějaký bití, tak oni vám u pokladu nějaké hodinky dají depozit 2 eura. To jsme první den vůbec nevěděli, protože to tam nás na to nikdo neupozornil a ani v tom bufetu nebyla cedule. Takže my jsme pak ty kelímky normálně vrátili s tím tácem do takového toho, jako je všude, kam se vracejí prostě táci s použitým nádobím. No ale pak jsem se šel další den dát na bar piňa koládu a barman mi právě říká, ten kelímek je za 2 eura, když ho vrátíš, tak ti je tak jako urečte, dobrý. Takže jsem vypil piňa koládu, šel jsem mu vrátit prázdný kelímek, přeložil jsem hodinky a zas mi to urečetlo ty 2 eura. Takže na to si fakt dát pozor, že ty plastové kelímky s logem Tropical Islands se musí vracet. Protože za každý vám tam dají depozit vlastně 2 eura. Takže my jsme přišli o 4 eura. Když je nevrátíte, můžete si je nechat vodní serum. Asi v 7 hodin večer, to na to, aby kluci usli v autě, takže já už jsem pak vůbec nenatáčel. Pokud bych teda celkově ten výhled měl hodnotit na stupnici 0 až 10 bodů, tak bych dal 9 bodů. Ten jeden bod bych ubral za to, že to je prostě hrozně drahý. To je asi tak všechno, co bych tomu mohl říct a tímhle bych to video ukončil.